Dobrý den, vítejte na AV Manii. V tomto videu se podíváme na něco jednoduchého, co budete ale opravdu rádi používat. Pokud máte moderní chytrý televizor, nepotřebujete už nic dalšího, protože telefon nejspíš máte v kapse. A pak stiskem jednoho tlačítka na mobilním telefonu okamžitě můžete pouštět filmy, fotky nebo hudbu do televizoru. Není to nic složitého, vidíte, nemám připojené žádné dráty a přesto to funguje. Pojďte se podívat, jak se to dělá. Na samotném televizoru nebudete muset nic moc nastavovat, i když máte různé chytré prostředí, jako například tady na Samsungu jsou ikony aplikací, tak tam ani vůbec chodit nemusíme. To nejdůležitější je v nastavení televizoru, stačí ho připojit k síti. Buď bezdrátové nebo drátové, no a potom musíte mít. Položku All Share, případně UPNP, případně sdílení videa a hudby. Zkrátka na každém televizoru je to trošku jiné, ale v případě Samsungu se tato položka jmenuje All Share. Ve chvíli, kdy televizor připojíte do sítě, už je to zapnuté, nemusíte nikde nic dál dělat. Vidíte, položka sdílení obsahu je tady zařízení, které už jsme. Zkoušeli, přehrávali jsme z mobilního telefonu, proto abychom vypadali úplně stejně, jako když je to na začátku, tak si odstraním tento mobilní telefon ze seznamu. Ale opravdu sem nemusíte chodit, stačí televizor připojit k počítačové síti a můžete do něj připojovat další už obsah. Potom ještě budete potřebovat aplikaci na mobilní telefon, nainstaloval jsem si. Bubble UPNP, který jste viděli při té úvodní ukázce. Oblíbený je i Streambells, který má v zadarmo verzi přece jen o něco více funkcí, přehrává i z různých uložišť, který, ze kterých Bubble UPNP nepřehrává. Pojďme se ale podívat, jakým způsobem se používá například to. Bubble UPNP mám tady. Položku Devices a v ní je výběr zdrojů, na které můžu přehrávat. Je tady položka Samsung, mám potom ještě zapnutou televizi Philips tady v lokální síti. Vyberu si tedy Samsung, vyberu si knihovnu, co budu přehrávat a v této chvíli, ve chvíli, kdy to začnu přehrávat, se na televizoru zobrazí povolení. Já řeknu, že ano, že toto zařízení může přehrávat a začne se mi přehrávat obsah. Odtud ho můžu pak i pozastavit a ovládat. Podobně můžu použít i Streambells. Mám tady výběr zařízení, vyberu si televizor Samsung, Video Vidíte tady, že je ta nabídka videí je trošku jinak provedená, jsou tady náhledy. Můžu si tuknout a začne se to přehrávat. Vidíte, že to je 1080p, ta ukázka z Mumie byla 720p v MKV, takže televizor to zvládá. V tomto případě ta podpora formátu se liší televizor od televizoru, musíte to vyzkoušet takovým jednoduchým pravidlem je, že pokud je to MP4 nebo základní DivX, tak by se to mělo přehrávat. Podpora titulku je tady trošku horší, přesto UPnP nejde úplně všechno přehrávat z titulky, ale jak jste viděli, ta MKV mumie se zanořenými titulky, ta se přehrávala. Takže to je takové jednoduché používání Mobilního telefonu a televizoru. Skutečně stačí připojit počítačovou síť a nainstalovat aplikaci na mobilní telefon. V případě Apple zařízení tam si musíte doinstalovat také aplikaci pro přehrávání UPNP. Takže zkrátka jenom musíte najít vhodnou aplikaci a můžete okamžitě sdílet svůj obsah do televizoru.